Já jsem takový rádio Fénix, že jo? Teď si to řekla hezky. Ty byly kluci, Italové, dáma, tak když to je, to je starý, jako nějaký lepé. To je nějaká restaurace. Je dobrý. Je. To je kratičky už. A ty už půjdeš do školy? Nebo ještě ne? Ještě ne. Ty se budeš hrát kolik let? Ty nevíš. 4, 5, 4. Je. To se musíme zeptat. Já to udělám všechno. Já to udělám na všechno. Já to udělám dešku. Jak to má také rozhlavej oca. To stejný slyš. Jak to jsi vybrala, Gáby? Jak to jsi vybrala tenhle kamínek. No, a ta obrousková technika, to znamená lepidlo, na to ten obrousek. A pak co? Pak to, pak znovu lepidlo ještě? No. Aha. A pak se to asi nastříká, že jo? Tak se aha. Nastříká. Tak už to víme, kolik otvírá ten sum? Půl osmý. Takže když jdu do školy, tak se tady vyčpěně teda jiný. Tady internet, tak je všecko, že jo? No. Já jsem nepatřeval. Po jednou. A co pak? A ona ne, ona chodí právě od pondělka jenom do pátku. A já říkám, máte rýho, takže jo. Že se nebudeme dělat, že se sejdeme nějaký desetinový. Já jsem se vyčinou. Já jsem se vyčinou. Já jsem se vyčinou. Já jsem se vyčinou. Já jsem se vyčinou.